Dobrý den, nacházíme se v obci Tlučné, kde bychom vám se Štěpánem chtěli představit tento rodinný dům o dispozici 4KK. Dům je postavený na pozemku 902 metrů čtverečních a jeho zastavěná plocha je 229 metrů čtverečních. Byl zkolaudován v roce 2011 a je velmi hezky dispozičně řešený. Dům je zateplený, izolovaný a spadá do energetické třídy B. Vytápění je zde možné elektrickým kotlem nebo krbovou vložkou a ohřev vody je řešen bojlerem. Z obývacího pokoje můžete balkónovými dveřmi vstoupit rovnou na terasu. Okna jsou vybavena venkovními roletami a součástí jsou i sítě proti hmyzu. Další výhodou jsou dva vrty s pitnou vodou a vlastní čistička odpadních vod. Díky své poloze zajišťuje soukromí a prodává se s veškerým vybavením. Stačí jen přijít a bydlet. Tlučná nabízí bohatou občanskou vybavenost. Restaurace, obchody, školu i školku. Je tato nemovitost právě ta, kterou hledáte? Zavolejte nám a domluvte si prohlídku. Vaši makléři Štěpán a Péťa.